Parlamentní listy dne 20.11.2021 uveřejnili článek s názvem Slíbili dostatečný odběr vakcín a testů. Petr Žantovský cítí v uvozovkách biznis tisíciletí. Jde po těchto stopách. Distribuce vakcín a PCR testů je zjevně biznis tisíciletí, na němž se ať z hlouposti, z přesvědčení či za peníze podílejí různé elity. I ty, u nichž bychom přece jen čekali odbornější vhled, konstatuje Petr Žantovský v pravidelném přehledu mediálních zajímavostí, v němž se věnuje i přiostřující se propagandě kolem COVID-19. Zaměřil se také na cenzuru blogerů na aktuálně.cz, kteří pikají za to, že jejich texty neodpovídají podle šéfredaktora oficiální politice státu a jeho orgánů. Z dění svátečního dne 17. listopadu mu až trochu perverzní připadá promítaný velkoplošný hologram Václava Havla. Při ostřující propagandou kolem COVID-19 startuje přehled mediálních zajímavostí uplynulého týdne. Užívají se podpásové argumenty, lidé jsou děleni na plnoprávné a bezprávné, jsou stavěni do šiku jedni proti druhým, postup vlády připomíná bohapustou improvizaci. Dobře to ve svém čtvrtečním textu na Reflexu vystihl Oldřich Tichý, zamýšlí se nad protimluvem dvou vládních opatření. Na jedné straně neuznává testy pro vstup do hospod a na hromadné akce, na druhé straně je vyžaduje po zaměstnancích. Dochází přitom k celkem logickému dilematu. Buď vláda slíbila někomu jak dostatečný odběr vakcín, tak testů. Na spotřebu vakcín tlačí tím, že nebude pro volnočasové aktivity uznávat testy, které ale zároveň v práci nařídí jako povinné. A nebo je kabinet složen z idiotů a nedokáže říct, která možnost je horší, uvádí pro Parlamentní listy Petr Žantovský. Ze všech možných i nemožných řečí na toto téma asi nejstrašnější bylo možné spatřit v titulku článku. COVID versus svoboda. Jsou neočkovaní černí pasažéři nebo mají právo zemřít? Na Seznam zprávách. To je brutální asi tolik jako Vojtěchova či Babišova kampaň na podporu očkování s nahými těly pacientů. Sugeruje se nám tu falešné dilema naočkuj se nebo zemřeš. Jinak to číst nelze. V článku samém jde vlastně o anketu mezi různými osobnostmi na téma je povinné očkování zásahem do svobody jednotlivce? Každý z oslovených odpověděl podle svého. Zastánci povinného očkování použili často značně podpásové argumenty. Předseda PEN klubu Jiří Dědeček přirovnal povinné očkování k dopravním předpisům, které vám přece zakazují jezdit si takovou rychlostí, jak svobodně chcete, poukazuje mediální analytik. Podtitulek Biznis tisíciletí, na němž se podílejí různé elity. Podobně se vyjádřil filozof Václav Bělohradský, jenž označil neočkované za černé pasažéry, které je nutné sankcionovat. Potíž téhle argumentace je v tom, že když jedete 200 po dálnici, neohrožujete jen sebe, nýbrž i ostatní motoristy, kdežto očkováním chráníte, a ještě není jasné do jaké míry, jen sebe, ale zůstáváte infekční pro své okolí. A tak je to s většinou hlasů vyslovujících se na to téma. Zpravidla neberou v potaz věcné medicínské ohledy, ale jen emocionálně apelují na pomyslnou kolektivní odpovědnost. Ale zde je třeba se opět ptát, proč vláda tak zoufale tlačí na distribuci vakcín i PCR testů? Je to zjevně biznis tisíciletí, na němž se, ať z hlouposti, přesvědčení, či za peníze podílejí různé elity i ty, u nichž bychom přece jen čekali odbornější vhled.
Třeba prezident lékařské komory Kubek. Jeho soustavné strašení a volání po lockdownu pro neočkované je úmorné a vyvolávající pochyby, míní Petr Žantovský. Zároveň však upozorňuje, že v tomto článku na Seznam zprávách se vyskytly i rozumné hlasy. Třeba pan Martin Nietzsche z Filozofického ústavu Akademie věd říká, že pro společnost je větším rizikem omezování svobody, když společnost lehce sahá k nějaké formě omezujícího násilí, míněno fyzického i legislativního, byť zaštiťovaného dobrými důvody, staví se sama proti sobě a stává se nesvobodnou. Taková vnitřně rozklížená společnost se pak musí udržovat totalizujícími prostředky. Tváří v tvář riziku totalitarizace je přijatelnější alternativou vystavit se riskantní svobodě individuálních rozhodnutí. Jasná řeč vysvětluje také, že ohrožuje-li mne rozhodnutí druhého nenechat se naočkovat proti covidu, mohu tomu čelit svou vakcinací a nošením respirátoru, protože svoboda druhého je důležitější než svět bez nebezpečí, uznale přikyvuje mediální odborník. Podtitulek: Vakcinační propaganda podkopává důvěru ve stát, a oceňuje i vyjádření filozofa a biologa Stanislava Komárka, který na konto vakcinační propagandy pronesl. Podobné akce podkopávají důvěru občanů ve stát, vytvářejí dosti děsivý precedent a přinesou na dlouhé lokte nesrovnatelně větší škodu, než je pochybný epidemiologický prospěch, též nepříjemně upomínající na praktiky nacistického režimu vůči Židům. Neočkovaní se stávají oficiální vrstvou nepřátel lidu, proti nimž lze libovolně štvát v médiích, jako kdysi proti chartistům. Ti se přece také mohli zapojit do budování světlých zítřků. Pokud se nějaká metoda ukáže jako málo účinná a očkování nepředstavuje tečku za covidem, jak bylo ujišťováno, bývá zvykem opět přitvrdit v tom též, nehledat novou cestu, třeba účinná antivirotika. Ve spojení s cenzurou a trestáním dezinformací pak vzniká zcela neblahá směs. Minulou sobotu jsme v týdnu v médiích zmínili oficiálně vyhlášenou cenzuru blogu na portálu aktuálně.cz. V té konkrétní zmínce šlo o spisovatele a režiséra Jana Tománka, který na svůj blog vypsal různé sentence o covidu, které se v mediálním diskurzu nesmějí používat. Týká se to především pochybností o funkčnosti či rizicích vakcinace a podobně. V reakci na to mu aktuálně zrušilo jeho blog. Nezůstal v tom ovšem sám. V týž dnech tamto stejné postihlo advokátku Janu Zirtek-Hamplovou a lékaře Jana Hnízděla. Ten ve svém posledním zveřejněném blogu popisuje proces cenzury ze strany šéfredaktora aktuálně Josefa Pazderky. Odkazuje mediální analytik na závěrečný blogerský počin jednoho z průkopníků české komplexní a psychosomatické medicíny. Podtitulek: Šéfredaktor aktuálně připomněl předlistopadové časy. V němž lékař Jan Hnízdil mimo jiné píše: Byl jsem, míněno Pazderkou, informován, že porušuji etický kodex, neboť bloger nesmí ve svém blogu úmyslně zveřejňovat informace nepravdivé, zavádějící, neúplné či takové, jejichž pravdivost si nemohl předem dostatečně ověřit a které by mohly poškodit práva či dobré jméno jiných osob či organizací. Byl jsem vyzván, abych sporné blogy neprodleně odstranil, respektoval názory Ministerstva zdravotnictví, případně Státního ústavu pro kontrolu léčiv i dalších odborných institucí. Pokud této žádosti nevyhovím, bude redakce nucena sáhnout k dočasnému zmrazení blogerského účtu, případně k jeho úplnému uzavření. Podle mediálního analytika je to otevřená diskriminace za vyslovené názory a zejména její zdůvodnění tím, že Hnízdilem psané texty neodpovídají oficiální politice státu
a jeho orgánů nám nutně musí připomenout časy, o nichž jsme si 17. listopadu 1989 mylně mysleli, že jsou definitivně za námi. A přesně to naplňuje zvrchu citované varování Martina Nietzscheho. Naše země se stává totalitní diktaturou. Vladařem však není ideologie, jako za socialismu, nýbrž korporátní peníze. Follow the money, praví okřídlené úsloví. Zde to platí tuplovaně. Až zase budeme od médií typu Aktuálně slýchat, jak jsou nezávislá a nestranná, vzpomeňme si na příběh Hnízděla, Tománka a Hamplové, říká pro Parlamentní listy Petr Žantovský. Podtitulek: Trochu perverzní velkoplošný hologram Václava Havla. Odvolávka na 17. listopad padá právě v týdnu uprostřed něhož jsme si připomínali 32. výročí událostí, které vedly k revolučním společenským změnám. Proto se ve středu v různých městech, zejména v Praze, konaly rozmanité akce zaštítěné tímto symbolickým datem. Tyto akce měly různou návštěvnost. Třeba akce Milionu chvilek na Staroměstském náměstí přivábila řádově stovky lidí, zatímco demonstrace proti covidovým opatřením tisíce. To je pro všechny vyznavače pravdy a lásky docela zdrcující fakt. Je zajímavé, jak se s tím média vyrovnávala. Jako příklad bych vzal deník N, který přinesl fotoreportáž z pražských ulic. Z fotek zde uveřejněných je nepoměr početní účasti na obou akcích zcela patrný, poukazuje mediální odborník. Ale deník N našel způsob, jak z této pro něj nemilé skutečnosti vybruslit, a kompenzuje to alespoň nálepkami. Například účastníky covidové demonstrace nazývá davem. Tak nějak titulovali komunističtí papaláši účastníky lednových, srpnových či listopadových shromáždění před oním převratem. Deník N neopomněl opakovaně připomenout, že účastníci demonstrace neměli roušky. Jaký zločin! Z galerie snímků z pražských ulic je patrné, jak titěrná účast provázela kladení kytek na Národní třídě za účasti starostů, pirátů či senátorů. Co však vypadá až trochu perverzně, je promítaný velkoplošný hologram Václava Havla, konstatuje pro Parlamentní listy Petr Žantovský. Podtitulek: Bez dohody USA a Sovětského svazu by disidenti vize neuskutečnili. Ovšem největší bizarnost z této reportáže mapující dění 17. listopadu našel v textu nazvaném Glosa Petera Sutorise. Před 32 lety dokázali čeští a slovenští disidenti využít měnící se geopolitické situace, vstoupit do mocenského vákua a proměnit svou vizi ve skutečnost. Dnes je třeba podobný přístup, abychom změnili uvažování o klimatu, napsal kulturní antropolog působící na University of London. To je pozoruhodný intelektuální výkon. Dokonale ignoruje historická fakta, neboť bez dohody Sovětského svazu a Spojených států by žádní disidenti žádné vize neproměňovali. Vždyť šlo o geopolitický kšeft a navíc do toho bez jakékoliv souvislosti vkládá ekoaktivistický výkřik. Velmi dobře tak demonstruje semantické a myšlenkové bludiště, v němž žijeme a které tak vyhovuje těm, kdo se nás snaží ovládat, dodává mediální analytik na závěr celého článku.